12. mezinárodní projekt proti totalitě Mené Tekel připomíná hrůzy nesvobody, útisku, perzekucí a lidské totalitní, komunistické nebo fašistické zlovůle nejenom v našich dějinách plných osudových osmiček. Vzpomeňme třeba na roky 1948, kdy se komunisté na dlouhých 70 let dostali k moci, nebo na rok 1968, kdy jsme se z tohoto stavu pokusili vymanit. To poselství lze říct úplně prozaicky a nadčasové, že žádný strom neroste do nebe. Kdo z nás by před 30 lety si dovedl představit, že Sovětský svaz nebude existovat, že se rozpadne? A ono se to stalo. Prostě ta extrémní situace někdy opravdu vyžaduje velikou naději, která pak člověka nese i v těch velice těžkých chvílích. Každý ročník mezinárodního projektu Mené Tekel je zvýšenou měrou věnován některé ze sousedních zemí. Ten letošní patří Polsku. Polsko čelilo opravdu velice tvrdému ataku 1. září 39 hitlerovská vojska, 17. září 39 z východu sovětská vojska. Těch obětí, jak tedy nacistické, válečné, tak té komunistické totality, je tam celá řada. Oni měli něco podobného jako my v 80. letech solidaritu a v jejich případě možná pozitivní přístup papeže Jana Pavla II., který byl tou nadějí pro Polsko. A zde je vidět, že ty národy, jejichž představitelé Čech a Lech byli bratři, tak mají i toto společné. 12. ročník mezinárodního projektu Mené Tekel nabízí také řadu doprovodných programů, přednášek, filmových projekcí či besed. Například v klášterních prostorách chrámu Panny Marie Sněžné je výstava výtvarných dětských prací k tématu totality a také je tu zachycen život polského válečného hrdiny kapitána Witolda Pileckého. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.